fér! Smažba! Koukat! Koukej, Paul Bulva! Makej obrbasy, pohyb tlustoprdé. Jak se vede, Pole? Ahoj, Pole Bulvo! Vy jste ty čuráčci z letiště, co? Máš tady dneska setí? Jak se má máma zrzavej chlupe? Je to svině. Tak nestůj jak vocas a pomoz mu. Děkujeme moc, Pole Bulvo. Zrzavej chlup! Ty taky, tragéde. Bezva. Davy! Davy! Pole Bulvo! Co zase chceš, kurva? Udělali jsme pár vlastních mixů. Co, ty a Traget? Jo, já a Traget. Myslíš, že bychom ti je mohli někdy přehrát? Prosím, co myslíš? Mohli bychom? Jste DJský bráchové? No, jo. Kolik máte desek DJové? Jaký věcičky? V čem jedete? No, my... House nebo garáž? House. Oh. Acid house nebo pumping house? Pumping house? Baleárský pumping nebo komerční pumping? Baleárský pumping? Sáš nebo chicane? Sáš? Kluci, ty leláři jsou k hovnu! Já poslechnu si váš mix zítra u mě. Přijďte. Teď hoš. Díky, Pole Bulvo. Děkujem. Ten je tak hodnej. Paráda, budeme DJovat.